Ahoj děti, já jsem Martin. Pojďme se spolu něco naučit. Máte rádi ovoce? Sladoučké a šťavnaté. Které znáš a které ne? My to spolu zvládneme. Kousnu si do jablíčka. Dala mi ho maminka. Nejraději mám jablíčko nastrouhané s mrkvičkou. Je to jablko. Naplním si bříško jednou sladkou hruškou. Je to hruška. Máš červené náušničky? Je, to jsou přece třešničky. A ty v misce všechny, to jsou fialové švestky. Buchty z povidly, knedlíky se švestkami, to je ale dobrota. Třešně a švestky. Posypané cukrem červené sladoučké jahody, s ním je všechny, to jsou hody. Jsou to jahody. Co to roste na keříku? Pojď je zkusit, Vojtíku. Sladké a z malých kuliček. Maliny mňam, má je rád i Vojtíšek. Jsou to maliny. Kulička ke kuličce a je tu hroznové víno. Co nesníme, dáme do zákusku nebo na mošt. Zbíhají se mi sliny, mňam, hroznové víno. Meruňkové marmelády máme doma ve skleničce. Dáme si je do palačinek, nejlepší jsou od maminky. Podobné jsou broskvičky. Broskvička je šťavnatá a malinko chloupkatá. Děláme z nich kompoty k obědu. Na zemi je velký míč? Je nějaký těžký. To není míč, to je meloun. Skoro ho neunesu, je těžký. Je to meloun. Co je to za vitamínky? Pomeranče, mandarinky, na talíři od maminky. Nejlepší je do čaje. Citron je kyselý, je celý žlutý, je to citron. Co pak to v tom koši máš? Aha, to je ananás. Je jako veliká šiška, však si ho prohlédni zblízka. Je to ananás. A poznáte tohle ovoce? Žluté, sladké banány. Papají je opičky, ale také dětičky. Je to banán. Co pak je to za chlupáčky? Že by myšky bez ocásku? Ale ne, to je přece kiwi. To je moc dobré. Je to kiwi. Teď už znáte všechno ovoce, děti. Pomeranče, jahody, švestky, hrušky, maliny, jablíčka nebo mandarinky. Všechno jsou to vitamínky. Už to vím, už to vím. Vitamínky všechny sním.